Partnerem podcastu je Enteria. Vítejte u dalšího předvolebního speciálu pořadu Debaty pod Bílou věží, do kterého postupně zveme všechny lídry do komunálních voleb v Hradci Králové. Dnes mé pozvání přijala volební lídrině SPD, ekonomka a středoškolská učitelka Irena Němcová. Dobrý den, vítám vás u nás ve studiu. Dobrý den, děkuji. Paní Němcová, kdybyste se měla našim posluchačům představit v pár krátkých větách, co byste řekla? Tak děkuji. Jmenuji se Irena Němcová, jsem lídrině za stranu SPD plus Trikolora. Hradec Králové je pro mě město, ve kterém žiji, je pro mě srdcovou záležitostí. Žiju zde se svými dvěma dětmi a určitě bych neměnila. Jaká je vaše politická zkušenost? Moje politická zkušenost bohužel není vlastně žádná. Věříte, že byste v případě, kdybyste v těch volbách jako SPD uspěli, byla dobrou primátorkou Hradce? Mým cílem je se dostat do zastupitelstva a nebudeme předbíhat. Jasně. Vy jste v roce 2018 jako SPD v Hradci Králové neuspěli, měli jste něco přes 4%, nejste v zastupitelstvu současném. Věříte, že tomu bude letos jinak a co je vlastně jinak? Proč by to tenkrát mělo vyjít? Věřím a doufám, že to letos bude jinak. Současná situace politická je velmi špatná. Vidíte, že je vlastně i válka je vůbec selhání demokracie. Je smutné, že se to vlastně děje v 21. století a má to dopad na finance našich občanů. Zeptám se, snažil jsem se na nějakém webu SPD najít volební program pro Hradec, úplně se mi to nepodařilo. Máte nějaký ucelený volební program, nebo budete ho mít, nebo pokud ne, tak jste schopná mě třeba říct nějaké hlavní priority pro Hradec Králové, co byste chtěli tady měnit? Ano, určitě vám ho ráda sdělím. Program samozřejmě máme. Jak jsem řekla, jsem matkou dvou dětí a bezpečnost města, bezpečnost země pro mě na prvním místě, tak to je i náš bod. Mám signály od lidí, že v některých částech našeho města dochází vlastně k nějakým problémům. Ekonomická situace teď v těchto dnech vlastně k tomu vůbec nepřispívá. Takže bych se snažila o to, aby naše město bylo bezpečné pro naše děti. Vy jste říkala, nebo možná to bylo v nějaké tiskové zprávě, že se SPD chce zaměřit na nabídku dostupného bydlení a zlepšení dopravy ve městě, tak mě zajímalo, jestli máte nějaký recept, jak na to? Současné bydlení opravdu je to tíživá situace, hlavně pro mladé lidi. A teď vidíte, že ty úrokové sazby vlastně u bank jsou zvýšeny, takže v tomhle tom bychom chtěli vlastně opravdu pomoci. Určitě v současném zastupitelstvu, jak jsem říkal, nemáte své zástupce jako SPD, nicméně jste říkala, že jste hradečačka a sledujete určitě dění ve městě, tak by mě zajímalo, jak byste zhodnotila práci současného vedení radnice za ty poslední třeba 4 roky. No, tak radnice v Hradci Králové byla vlastně spojena s problémy. Tam docházelo k problému mezi koalicí ANO a ODS a bohužel vlastně to navenek působilo velmi špatně. Takže to hodnocení nebude příliš pozitivní pro současnou radnici. Ano. Vaše strana kandiduje nejen v Hradci Králové, ale i v Hradci Králové společně s Trikolorou.
Tak zajímalo by mě, jestli to spojení, co vám vlastně přináší, jestli je to nějaká snaha o spojení pravice v Česku, nebo jaký je ten důvod, proč jste se spojili s Trikolorou? Tak s Trikolorou máme vlastně společné názory v politické sféře a ty se snažíme vlastně v našem programu právě že obhajovat. Mm. Vy jste tady narážela na ten fakt, že zažíváme válku v 21. století v Evropě, co jsme úplně asi nepředpokládali ještě před rokem. Zavolal mě jeden post na Facebooku vaší společné kandidátky, kde jste psali, že nebudete podporovat ubytovnu pro Ukrajince. Je to bývalá ubytovna nemocniční na Jana Masaryka. Mě zajímalo, co je vlastně na tom špatně, že tam ty uprchlíci dostali tu možnost ubytování? Já proti Ukrajincům, proti uprchlíkům nic nemám. V našem bodě máme v programu, máme bezpečnost města a mám opravdu signály od lidí, že tam došlo k několika potyčkám a děti byly obtěžovány a bylo se jich ptáno, jestli mají peníze. Takže to je z těchto důvodů. Jinak samozřejmě jsem proto, aby se lidé pomáhali. Jasně. Ale tady jde o bezpečnost, aby to bylo více hlídáno a kteří opravdu nejsou přizpůsobiví, tak by měli být pokárány. Zeptám se teď už přímo na takové ty tradiční hradecké otázky. Které tři investiční akce by podle vás měly mít v tom následujícím volebním období v Hradci Králové tu nejvyšší prioritu? Co je nejdůležitější pro Hradec? Tak nejdůležitější pro Hradec je oprava Velkého náměstí. Máme připravený projekt, který je mnohem levnější než dosavadní. Protože dosavadní projekt je likvidační pro restaurace a pro obchodníky v našem městě a my přinášíme teda nový projekt. Je zveřejněný na webu Vlastenci pro Hradec, kde je další odkaz na web Selský rozum, takže se můžou posluchači a diváci podívat. Říkáte, že ten původní projekt je likvidační pro restaurace, tak v čem je ten rozdíl, v čem je ten váš projekt lepší? Systém je upraven, je tam parkování, větší kapacita parkování a parkování je vlastně ve středu města. Ve středu náměstí. Je potřeba, aby se posluchači podívali sami na ten projekt. Ono je těžko takhle o tom mluvit, ale když si ho prohlédnou. V souvislosti s náměstím se zeptám, jestli by SPD podpořilo vybudování toho uvažovaného podzemního parkoviště pod náměstím. Jestli je to podle vás dobrý nápad? Tak parkování všeobecně v každém městě je problém, v Hradci Králové také. A proč ne? Já bych to podpořila, musela bych vidět ten projekt. Jasně. Máte jasno, pokud uspějete ve volbách, s kým byste chtěli utvořit koalici, kdo je vám politicky nejblíž těch kandidujících stran? Nebráním se spolupráci s kýmkoliv. Kdo vlastně bude podporovat náš společný program a bude chtít město rozvíjet. Tím jste mi odpověděla asi i na tu další otázku, jestli je nějaká strana, s kterou byste tu spolupráci už předem vyloučili, takže není to tak. Ještě se zeptám, měl by Hradec Králové podle vás prodat fotbalový klub, tak aby nebylo město vlastně jediným vlastníkem? Já nejsem vůbec pro to, aby se něco prodávalo. Myslím si, že Česká republika, že by si měla zachovávat
svoje státní firmy a nevím, proč by měl Hradec prodávat svůj fotbalový klub, to je nesmysl. Uh-huh. Mělo by město podle vás vytvořit vlastní parkovací systém i mimo ty současné zóny ISP a například tak spoplatnit i parkování na sídlištích? Je to cesta, kterou by se město mělo vydat? SPD je s obyčejnými lidmi a pokud by se zase spoplatnilo parkovné, tak lidé už to ani finančně nemohou zvládnout. Jasně, takže jste proti. Pokud byste uspěli ve volbách, dostali byste se třeba do koalice vládní na městě. Máte jasno, které ty gesce na radnici by vás zajímaly? Co je vám nejblíž, čemu byste se chtěli věnovat? Jestli spíš sociální oblasti, investicím, ekologii? Tak jelikož já jsem teda matkou dvou dětí, jsem učitelka, tak mě je určitě blížší ta sociální sféra a školství. Děkuji vám za rozhovor. Já vám také děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Partnerem podcastu je Enteria.